Tak já vás vítám, dobrý večer, nebo dobré odpoledne, dobré ráno, nebo dobré poledne. Zatím jsme na 16. místě. Není to nic extra, není to nic extra. Jdeme do zápasu s tím, že bychom měli vyhrát toše. Protože každá ztráta nás bude stát pak velikánské úsilí na konci sezóny a to byla velká škoda, nechávat to na poslední chvíli. A navíc já bych se rád chtěl předvíct a dostat se někam do Evropy. Mám tady nějaké zápasové cíle. Nejsou nejnižší, nejsou nejvyšší. Jagiellonia, takže Jagiellonia neznám. Hned první nahrávka blbá, výborně, naštěstí jsme udrželi míč. Kelman a já, chtěl jsem projít mezi obranou, ale nepovedlo se to. Začínám na hodnocení 5,9, pozor, obrana je naše docela jakoby děravá. Ty vole, bachka na penaltu. Míč letí dopryč, takže se asi bude vazovat. Není, ale jo, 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 bude se vazovat. Roh, nevidím na rozhodčího, něco se tam píská, jestli to byl roh nebo nebyl. My jsme střelili 13 gólů a Jagiellonia Białystok jenom jeden gól dostal. Tak, to jsme narazili na tvrdou obranu, to bude těžký oříšek. Hodnocení mě klesá na 5,8, baby ne. Jsem se ještě pořádně nedotkl ani balónu a když jsem se ho dotkl, tak jsem to udělal blbě. Tak, pojď Knáp. A Atanasov nahrává mě. Zkusíme nahrát, to se povedlo, ale dozadu to jsem úplně nechtěl. Pojď. Ty vole, já měl jít, tam byla úplně otevřená díra mezi těma obráncema. Ta nahrávka neměla přijít už. Škoda. Ta naše obrana je nějaká taková dneska fakt lehce propustná. Tam jsem měl asi být já na té pravé straně. To je asi chyba, že jsem nebyl. Tam jsem slyšel něco. Tam ten míč mu něco zavadil. Podíváme se ještě z druhé strany, protože ta kamera ze zora není, nic neukazuje. Ano. Boční síť, nebo boční část branky, takže jsem slyšel dobře. Takže rozehráváme, 9. minuta, stav utkání 0-0. A zatím to, co výborně hlavičkou jsem odehrál, ale špatným směrem, tam nikdo z našich nebyl. Tím bych řekl, že má soupeř ze hry malinko víc, než máme my. Přijde mi to, že jsme takový jakoby ustrašenější. Ale kde jsou ty naši obránci? Která střela výborně, vyhl, vyrazil. A, to je pána roh. Moje hodnocení se samozřejmě snižuje, už mám 5,7, výborně. Ne, tak to není roh. Aha, tak to není roh. Já jsem myslel, že budou zakázat. Že bude soupeř zahrávat roh, vypadalo to tak ze zora. Tyjo, on to nahraje hráči, který je v obsazení tyho útočníka. To je neskutečné. Chlapci, trochu se zpamatujte. Tak pojďme. Kelman, pojď sám. Tyjo, co je předkop mocné. Pojď střel. Škoda. Ty vole, on mu uhnul! Normálně mu uhnul, brankář vyběhnu, ne? Si to hráč hodně předkopává. Ty on už tě nahraje, ty vole, střela. A gol. Ty vole. Tohle není normální, ta obrana, ty vole, ta je snad, ta si snad sadila ve fortuně, ty vole, že prohrajeme dneska. Všichni. A to budu se prověřit. Se normálně rozestoupili. Ještě si nahráli a dali krásný gol.
No. Začátek zápasu se nám nepovedl, 17. minuta, prohráváme 0-1. Tak samozřejmě není to ještě žádná tragédie, jsme teprve na začátku zápasu, ještě se může cokoliv stát, ale ten vstup není úplně dobrý. Ani herně, teď možná nebude ani psychicky, tyhle. Ani ostatním našim hráčům se nedaří úplně optimálně nahrávat. Soupeř si zatím hraje svoji písničku na tomhletom trávníku a hraje ji dobře. Zase tyhle, zase skrz naši obranu, nikdo tam není. Já snad budu muset hrát za obranu, tyhle. Tak pojď. Hoď mi to tam, tak a jdem dopředu po pravé straně, pokusíme se to vytáhnout. Já jsem rychlej, jsem mršnej a jdu sám na brankaře, pojď, střílej! Ty vole, pozdě, ještě si tam udělal ten jeden kruček navíc, to je škoda, proč? No, hlavně, že jsme vybojovali aspoň roh, to je už nic jiného. Tak, pojďme na to. Letí to ke mně, ne, letělo to dál, ale stáli jsme u balónu, což je dobře. Asi musím najít nějakou dobrou pozici. Jo. Tyjo. Foul. No. A ještě žlutá. Jo. Tak jsme teďka poškádali trošku obranu. A soupeř dostává žlutou kartu. To je dobré. A ještě jsme si vynutili. Foul a kop. Nepřímo na branku. Uvidíme, co s tím dokážeme udělat, uvidíme, jestli máme nacvičený nějaký signál, trenér nic neříkal, aspoň jsem ho neslyšel. To ještě neznamená, že teda jako něco nepředvedeme zajímavého, nebo taky něco vtipného. Tak, já bych se měl připravit na dorážku případnou ještě, u branky. Tak, pojď. Tak, nepřestřelili jsme tu zeď. Škoda, už jsem měl možná střílet. Trošku se nám to drbe, ale s tím si poradíme. Nahrál jsem. A teď soupeř. Vík. Teď se nám to strašně seká, to se nedá ani hrát. Když si přijdu obalom, pojď. Krásně jsem se uvolnil. A už jsem... Se z třetího obránce už jsem nepřešel. To za toto sekání blbý, tyhle zrovna, skoro okolnosti. Tak je 30. minuta skoro a stále prohráváme 0-1. Ty vole, obrana, co tam děláte? No ty vole, další gol. Je prkínka. Když sečteme dohromady moji produktivitu a úroveň z úrovní naší obrany, tak nevím, jestli v této extra klase vůbec máme co pohledávat polský. Měli jsme na nich v polovině zápasu a už prohráváme 0-2 a ještě navíc předvádíme v té obraně neskutečné věci, že bych se styděl. Tak, pojďme na to. Musíme si naběhnout do dobré... Pojď. Teď jdu sám na brankáře, to bude střela, zkusím obstřelit. Brankář to vyrazil, škoda. Tak ještě jsme u balónu. Ještě si zkusme vynutit nějakou dobrou akci. Tyhle to, jsem chtěl nahrát, nestřílet. No a pak přijde takováhle blbost a všechno je úplně někde jinde. Teď máme čas. Nemáme čas, pojďme, jdem do útoku. Jak něco řeknu všechno obráceně. No výborně, já jsem nahrál soupeři místo, abych na ty vole. Ještě tam máme kapitána, výborně zahrál, zpátky brankáři. Brankář nenahrál úplně optimálně. A Kupič si vybojoval balón, jde sám na našeho
brankáře Vilka, ten naštěstí to chytil, no ty vole, to je trma vrma. To se nestačí mluvit, co se v té obraně dneska děje. To se snad točí nějaký film, tyhle, o průchodnosti obrany. Tyhle. Už jsme museli vystřídat, nebo trenér vystřídal, já se vůbec nedivím, tady musí dojít k nějaký změně. Oshima nastoupil místo Knapa a doufám, že to něco přinese, že trenér to střídání vymyslel dobře, ale nahrávka taky špatná, je evidentně vidět, že se celý tým maximálně trápí. To je opět kapitán zaúřadoval. To je ta správná cesta směrem k tomu, aby jsme s tímhle tím zápasem něco ještě zkusili udělat. Na hruď, ale z hrudí přímo soupeři na nohu. Hodnocení si teď držím 6-0. Taky soupeř nahrává špatně. Tak, pojďme dopředu. A teď jsem krásně Pojď, seš rychlej, pojď. To byla taková neslaná, nemastná střela, spíš ze zoufalství. Ta nemohla brankáře vůbec ohrozit. Ty vole, co to bylo? On ho podběh a zmizel někde pryč, aniž by se zajímal o balón. Dobře, teď se musím pochválit, výborně jsem nahrál, tohle bude asi offside. To bude offside, tam všichni zvedali, nebyl? Ty vole, tak já jsem měl hrát, nebo měl jsem střílet, já jsem se stal hrát, já myslím, že byl offside, tam všichni zvedali ruce ze soupeřových hráčů. Já vím, že se to nedělá, že se má hrát normálně dál, ale ty vole, to mě tak přesvědčilo, i ta pozice, kde jsem stál, mě přesvědčila, že to je offside. Vyboju to, pojď. Už nastavujeme v prvním poločase, už se asi moc nestane. Teď už to soupeř takhle udundá tady někde vzadu, přesně jak jsem říkal, udundal. Jagiellonia a Krakov prohráváme 0-2. Je to špatné. 6-1 jsem si nakonec odnáším po prvním poločase. Ty přihrávky teda nic moc, jenom jedna. No, zatím žádná sláva, místo 8-5-6-1, místo 55-47, místo 1-4 a vylepšený cíl místo 5, jenom jedna. Tak, jdeme na to rovnou, nebudeme otálet, ale ten zápas se nám nedaří, já si myslím, že budeme rádi, když ten zápas proběhne nějak a skončí co nejdřív, aby jsme se mohli soustředit na další utkání, protože tady nás soupeř evidentně zatím přehrává. Myslím, za stylet, skrz tu obranu se prošel úplně bez problému, střela, ty vole, gól! To ne! Ty, my vlezeme na hřiště na druhý poločas, ještě se ani nedoskoukáme a dostaneme třetího góla, ty vole. Já si myslím, že si všichni přejeme, aby tohle ten zápas už skončil. A to teda co nejdřív a co nejrychlejší, protože takhle to vidím na neskutečnou porážku rozdílu, tyhle, no to není rozdíl, to je rozdíl dvou tří, tam je nahrávka, tyhle, to je tragédie. Tyhle, 3-0, tak pojďme to ještě, tyhle, no ne, to, chlapci, já vám asi moc nepomůžu, evidentně. Tento zápas je prokletý, opět soupeř prochází, no ještě, že tam máme kapitána, který je poměrně rychlý a dobrý. A občas se mu teda podaří soupeřům ten míč sebrat. A pak přijde takový jako já, tak pojď, co s tím vymyslíme, nahrajeme, jo, dobře, nahráli jsme. Teď jsme si splnili úkol, přihrávka na polovině soupeře. Tak to tam nacentruj. Kelman, zkus to, tyhle. Přetažený, hlavička vedle, ale máme aspoň rok, tak teď jsme aspoň na chviličku něco předvedli. Ty vole, on to je offside. Ty vole, on tam má natáhnutou haxnu do toho offsideu a... Ty vole, to je fakt, dneska se nedaří. Buďme rádi, že to je jenom 0-3.
Soupeř má čas, pochopitelně, nepospíchá, protože by pospíchal. Tak pojď, senior, pojď. Dobře, nahrál jsem, ještě jsem nahrál výborně a dostanu to zpátky, dostal jsem, jdu sám na branko, střela! Ty vole, kam jsem to vystřelil? Já se stydím, normálně se stydím. Já stojím na velkým vápně, ty vole, 5 metrů před brankou a já to střelím takhle vedle. To pak se člověk nediví, že prohrává. No, škoda, jsem mu nesebral ten balón. Opět soupeř hraje. Výborně. Nepovedla se klička, nevím, co to bylo vůbec, snad ani klička nebyla, ty. Patrně a pojďme hoši, pojďme to ještě zkusit. Ještě máme přes půl hodiny do konce zápasu, to s tím ještě něco můžeme udělat. Výborně. Neprošel jsem přes obránce, myslel jsem si, že ano, ale nebyl jsem dostatečně rychlý. Jo, a jdem. Ty vole, já mu to nahraju jak psovi a ještě blbě. Jsme tak nádherně mohli přečíst tu obranu soupeře. No a je to v prvnou. A je tam další, ty vole. Tak teď. Výborně, Vilk. Uf. Střídáme my. Tu je Kelmana stáhnu, útočníka, jo. To není jen tak. Tak uvidíme, jestli z toho něco bude. 62. minuta střídání a snad nám to nějakým způsobem pomůže. Teď se ale musíme bránit, rohový kop, ale naštěstí byl odlavičkován hodně vedle. Hodně vedle. Plať pámu za to. Tak pojďme, bude to nakrátko nebo na dlouho, to si pojďme vsadit, já bych řekl, že na dlouho. Jo! Škoda, jsem se nevsadil, mohl jsem vyhrát. Tak hoši, pojďme, nahrávka, ty vole, to není nahrávka, ty vole, to je... Kde ten balón běžel sám rychlej, ty vole. Dobře, vybrali jsme míč a pojďme dopředu, Rapa. Vole, já jsem tragický. Já jsem normálně úplně tragický. Co blbnu, jako. Jak to hraju? Atanasov, pojď. A oni ještě furt nahrávají, no taky blbě, no. Mohl jsem si pro to dojít. Ty vole. To je horší a horší. Ty vole, 20 minut do konce zápasu prohráváme 3-0. A blíží se další nebezpečí na naši branku. Děláme tu obranu. Ty vole, dobře, výborně, Rapa vyhlavičkoval. A teď pojďme. Ty vole, zase já, jo. Musím podržet míč, protože tam nikdo nebyl. Doufám, že to mám jako nahrávku na polovině soupeře. Kakabadze, pojď. Hebo, pojď, ještě, tyhle, to tam, ustrkej to tam, ještě máme balón, vystřel, dobré, tu je Oshima, gól, ty vole, gól, je to tam, Oshima, ty vole, tak to střídání se trenérovi vyplatilo, ten mu to vrátil se všema úrokama, výborná akce, na to se musíme napít. Ty vole, konečně jsme dali taky góla. Jsem z toho úplně hin. Mně to vypadá veselý. Tak jo, pojďme. Soupeř ještě střídá. Samozřejmě natahuje čas, pochopitelně.
nevadí. Tak pojďme na to. Ještě pořád, ještě není úplný konec, bude se i něco nastavovat určitě. Dobře, Oshima teď je v euforii, v psychické pohodě po tom gólu. Mohlo by to zvednout i trochu naši obranu, ty vole, už zase ty vole, Paulu si dnesko dostáváme našeho brankaře, ty vole. Ne, tvrdá střela, chyto. Dobře. Jsou nervy, ty vole. Musím si hlídat pozici, ještě, že mi to píšou. Tak, no pojďme. Atanasov. Hrapa. Senior. Myslím tě už... Ty vole, pěkná klička. Už on tam nikdo nenaběh. Já jsem čekal, že tam někdo bude nabíhat. A on se mnou nikdo dopředu nešel. Asi jsem sám samotníkej útočník vepředu teďka. Ba škoda, to jsem to zase pokaňhal. Ty, já si myslím, že mě... Jestli na tohoto trenér kouká, jakože kouká tady od lavičky, ty tak mě vystřídá. No, no, fakt. Na styč. Ty, to byla krásná střela, ale naštěstí do branky nešla. Uch. Tak soupeř střídá. Tak zase, staďme si na krátko, na dlouho, tak teď na krátko třeba. Jo, dnes bych vyhrál. Ty jo, já si snad začnu sázet, ty jo. Ta gita. 10 minut do konce zápasu, prohráváme 1-3. Po tom gole jsme se trošku zpamatovali. Pojď, Atanasov, pojď. Vystřel. Ne, ještě vystřel. Ne, škoda, na dvakrát. Po tom vstřeleném gólu jsme se trošku vytáhli, malinko jsme začali hrát fotbal a to je dobře, ale nevede to žádnému gólu dalšímu. Máme 9 minut do konce zápasu, zahráváme rohový kop. Pokusme se z něho něco udělat, pokusme se, pojďme. Stadion utichl, se nedivím. Drama. Pojď. Nyle, dvou kousek ode mě. Atanasov. O jo, střela! Jo, gól! Dal jsem gól! Ty vole, já dal gól! Po takovým průseru, co hraju, jsem dal góla. Ty vole! Znáším obrovskou naději ještě do našeho týmu. Snížili jsme na rozdíl jednoho gólu. Ty vole! Výborný! Starý, ty seš dobrý, ty vole! Tak, ještě děláme z toho zápasu drama. Já dělám z toho zápasu drama. Jo. Můžeme se na to ještě podívat zblízka. Střela. Tyhle, tam byla teč. Tam byla ještě teč soupeřovy nohy. Já jsem to viděl. Proto možná ten balón šel tam, kde to brankář nečekal, byl z toho gól, ale to se počítá. To je úplně jedno, dali jsme góla. Tak. Máme ještě 6 minut do konce zápasu. Nějaký prodloužení bude. Hrozí mi střídání, teď mi to tam nahoře píšou, ty vole, zas naše obrana děravá, teď jsme to dotáhli, ty vole, tak budem co, dostaneme gola, ne, to jsou ty sebe, uch. A už je to tady, už mě střídají, když to mě půjde makuch, takže pojedeme na lavičku a podíváme se na zápas z lavičky, no, hodnocení, strašidelný, já se vůbec nedivím, kdybych já byl trenér, tak se vystřídám dřív. Tak pojďme se na to podívat, postřínání zahrává soupeř, hlavně nedostat góla, když už jsme to takhle dotáhli pěkně. Romančuk, nic z toho, Makuch, Kabadze a pojďme dopředu, Oshima, nebo to jsou takový, tahají to středem tyhle, na strany trochu, jo, Jaroštinský pojď, vystřel! Tak jim to pěkně beze mě hraje, tyhle. Já snad budu trenérem, nebo asistentem trenéra, tu. Já to zjiště ani nepolezu. Už je, pojďme, máme ještě necelý 2 minuty do konce zápasu a nějaký přídavek, tak pojďme ještě se o něco pokusit, pojďme to zdramatizovat. Co je? Něco se vyskalo, bohužel asi offside, nebo nějaký nedovolení hraní. Možná nějaký útočný faul.
běží poslední minuta zápasu. Uvidíme, kolik rozhodčí přidá. Tyjo, to obránce úplně posral v tuhle chvíli. Tyjo, tento už krávnul. Dobře ty, pěkná střela. To je z toho radu se, kdyby už byl konec zápasu a vyhráli. Já si myslím, že to nám ukáže ještě jednou. Ano, pojďme se podívat. To bylo úplně konečkama prstů, ale myslím si, že by ten míč tam možná šel, tý brand, kdyby to nevyrazil. Tak pojďme, zahráváme, 5 minut se nastavuje, takže ještě máme 5 minut čas. Něco se píská. Naši tleskají, soupeř se čulí, to vypadá, že tam někdo zahrál rukou. Kubický, takže mu, tady jsme to moc neviděli z tohohle pohledu. Tyhle, kopem penaltu. Tak pojď. Pojď. Gól! Ty vole, dobrý, dost dobrý. Jo. Vyrovnáváme, 3-3. Ty vole, takový strašný zápas. Tyhle, hráli jsme rozdílem 3, málem jsme prohráli 10-0. A my nakonec, tyhle, vyrovnáváme na 3-3. V úplným závěru zápasu. Pojďme se na to podívat. Ta střídačka místo mě byla výborná. Makuch vrátil trenérovi vloženou důvěru, střílí gól. Tyhle. Já bych nevěřil ještě na konci, ještě 30 minut před koncem zápasu, že to bude 3-3. Tyhle. Tak ještě 3 minuty musíme teď udržet aspoň ten výsledek, pokud se nám nepodaří přidat ještě 4. A to by byl famózní obrat. Zříše snů úplně. Tím je soupeř u balónu, asi se mu úplně nepozdává ta situace, že ve 3-0 a nakonec je to 3-3. Atanasov. Už necelá minuta, kluci, udržte to tam, uhrajte to. Teď momentá krásná nahrávka, nádherný uvolnění, napade dopředu. Tyjo, ono to přelítlo, škoda, ale ještě máme zdržení. Teď už se přetahuje i nastavení. Ještě pojď něco udělat z toho, nic. Soupeř a konec, tyjo, jo, výborná práce, ty vole, já jsem úplně v hříkové vidění, ten zápas byl naprosto ztracený, ten zápas byl úplně hrozný, ten zápas jsme projížděli na všech postech, já byl úplně pekelej, proto mě vystřídali a my nakonec ten zápas jsme dokázali ukopat do nádherný remízy 3-3, tyhle, tak. To je naprosto neskutečné. Myslím, že se fanoušci soupeře diví, co se všechno může na hřišti odehrát normálně. Tak jo, pojďme se ještě podívat na nějaké hodnocení. Otrávený kluci, že jo, otrávený, se nedivím, no, to víte, to se stává ve fotbale, no, to se stává prostě, jo, že to nevíde. Nemělo to být nám. Tak, úroveň 11, já jsem se dostal bohužel mezi náhradníky svým výkonem, já se vůbec nedivím, byla to tragédie. Tak jo, já vám moc děkuju, sledujte mě, odebírejte, lajkujte, já budu moc rád, pište, komentujte, mějte si pěkně seniori celého světa, spojte se a pašte, je to skvělý. Hele, čau, ahoj.